Americký fotbal v klubu s ocelovým srdcem, to je Ostrava Steelers. Je otevřený všem, kteří mají rádi adrenalin a nebojí se kontaktu. V Ostravě je to velmi oblíbené, se dá říct, protože hodně spousta mladých dětí nám tady chodí, už od těch nejmenších, třeba od 5-6 let, někteří tady chodí, jsou fakt jako šikovní, zajímá je to strašně a je to dobře, pro Ostravu je to jenom dobře, že tady chodí mladé děti, potom máme talenty a můžou nahradit nás potom ty starší. Do 15 let děti hrají bezkontaktní variantu amerického fotbalu, takzvaný flag. Soupeř se v tomto případě nesráží k zemi, ale stačí mu strhnout látkový praporek upevněný na opasku. Protože v dnešní době děti hodně sedí u počítače, takže ty děti nemají základy běhání a takové věci, takže se snažíme ten trénink přizpůsobit tomu, že hodinu děti dělají atletické věci, takže posilují, třeba dělají sedy, lehy, snažíme se zakomponovat naší rozcvičku i atletickou abecedu do sebe a snažíme se ty děti naučit běhat. Flagové týmy můžou být i smíšené, takže do ostravského klubu chodí i dívky a rozhodně tam nejsou jen na ozdobu. Dokonce máme jednu holčinu, která s námi hrála, s kluky z 19 a hrála, chytala skoro jako chlapi, takže super. Další týmy amerického fotbalu najdete na webu Sport v okolí CZ, který dětem usnadňuje cestu ke sportu. Stačí se jen zapojit a vyzkoušet, který sport je ten nejvhodnější. Zjistit, co to ten americký fotbal je, a zjistit, že to je nádherná hra, že to děti baví a opravdu děti, které tu přišly půl roku zpátky poprvé na tréninku, to zůstaly a víc dětí tu chodí, takže já myslím, že to je super zkušenost se to naučit a jenom ať chodí prostě děti.